Máme připravený další školní projekt. Pro letošní téma jsme zvolili významné osobnosti, postavy, historie světové i naší. Hlavní část toho projektu je věnována Karlu IV. My, Karel, čtvrtý našeho jména, jsme z Lucemburku, z Boží vůle, císař římský, král český, lombardský a arletánský, vévoda lucemburský a markhrabě braniborský, chceme, aby vám nebylo tajno, že našeho otce, jménem Jan, splodil Jindřich VII, císař římský, z Markéty, dcery vévody brabantského, a že Jan pojel za svou choť Elišku z rodu Přemyslovců, dceru Václava II. A jeho chotě Ludy Habsburské, a s ní odložil království české, poněvadž nebylo žádného mužského potomka v královském rodě českém. Přichází jeho královská výsost Jan z rodu Lucemburku, král český se svou chotí Eliškou Přemyslovnou. My, Eliška Přemyslovna, královna česká, polská a hraběnka lucemburská, jsme dcera krále Václava druhého svého jména a jeho chotě Ludy Habsburské. Náš manžel byl jest velký král Jan Lucemburský, kterému jsme porodili 7 dětí. Naše svatba byla naplánovaná na 1. září léta páně 1310 a korunovace proběhla 7. února léta páně 1311. Zemřeli jsme na tuberkulózu v 38 letech na Pražském Vyšehradě. Manželka Karla IV. Lucemburského. Jsme Marka Běnka Moravská, královna Česká i Římská a Lucemburská hraběnka. Naše slavná svatba se konala 15. května léta páně 1323, kdy náš chod byl vyřmován a přijímá jméno Karel. Bylo nám teprve 7 let, proto jsme byli hned po svatbě odělní a setkáváme se až po plnoletosti, a to je z 15. 12. července léta páně 1334 se my ve večerních hodinách vyjíždíme do Prahy za svým chotěm. S Karlem jsme měli 2 dcery. Umíráme 1. srpna léta páně 1348 ve věku 32 let na tuberkulózu. Přichází její královská výsost Anna z rodu Wittelsbachu, královna česká. Přichází její císařská milost Anna z rodu Piastovců, královna česká. Přichází její císařská milost Eliška z rodu Karajchmenu. Přichází její milost Markéta Lucemburská, uherská a chorvatská královna. Kateřina Lucemburská, rakouská, štýrská, korutanská, kraňská vévodkyně, tyrolská hraběnka a braniborská markéta. Přichází jeho milost Václav Lucemburský. Přichází její milost Alžběta Lucemburská, vévodkyně rakouská, štýrská, korutanská a kraňská. Přichází jeho milost Václav IV. Římský a český král, lucemburský vévoda, braniborský markrabě. Přichází její milost Anna Lucemburská, anglická královna. Jeho milost Zikmund Lucemburský, císař svaté říše římské, král uherský a český, vévoda slezský, markrabě moravský, lužický a braniborský. Přichází její milost Jan Zhořelecký, braniborský markrabě, zhořelecký vévoda a pán vévoda. Přichází její milost Markéta Lucemburská. Thank you.
době, kdy řada šlechticových panovníků neuměla číst a psát, ovládala 5 jazyků, aby vzdělání spatřoval lidský pokrok. I proto Praze nechází v první univerzitu Severní Opavy, dnešní Karlovou univerzitu. Karel mluvil česky, francouzsky, německy, italsky a latinsky. O panovníkovi vzdělání a myšlení vypovídali jeho poučné citáty. Proto z některé to přijde. Jistěže vypráví básně Jan Neruda ve své romanci o Karlu IV. A my vám její dramatizaci teď předvedeme. Karel IV. Dává svému příteli Duškovi z Vilhartic ochutnat pevné české víno. Je však velmi trpké. Král se na něho nejdříve zlobí, ale nakonec mu sám přijde na chuť. Dušek mu říká, že to víno je stejné jako český lid. Nejdříve se zdá drsné, ale později si ho člověk oblíbí. Karel s Duškem z Vilhartic teď zasedli si k dobovému stolu, ti dva už pili mnoho číši spolu a zapili si z plných plic. Nuž dej se, zlaté číše páže, a dalej vína. Dolej míš, dnes, pane Dušku, co si zvíš? Král, Karel, vesel káže. Zde potom víně Dušku slyš, domácí slunce na červoní kálo, je první víno, které čeká zrávě. A jde mi z hůru, pímejš. A pěli, král však náhle prstů. Tože je víno, tenhle kvás, vždyť ústa křiví, máme vás. A zlostí je rukou mesku. Ne, vezu nebo z burkunce. Král dál a dál si v zlosti svojí vede. A takovouhle perovně z ní svede, ta velebná česká zem. Jsem přesvědčen, když plaskve vsadím a zčesám drbké trenky z nich, a chceš-li vidět pustý svík, vždy růže sázet radí. Však jaká země, tak i líp. Vás, kdyby chtěli učit všichni svatí, za všimnou si jich Češi paličat. Buď svatý rád, když není ví. Jak byste mátil otec slát? Nechci, co chci, za krátký čas, se všechno jinak zvrtne zas. Mám já to víru slávu. Před zase Češi k ústům zdvih a napiš se své velké dobré oči, teď kratnou cestu poslou druhu točí, ten však je jako pěna těch. Jen, aby marně nezahával, pan Dušek máčel zubal pisk a víno kupů nemý tisk a po jazyku bál. Ba je to vína! Děl zas král a rychle zavdal sobě vína znovu, tak rychle, jak by bránil svého slovu, však kolem půst kus je král. Mám žít z něj umřít, na mou víru, ty jsi oslepáš. Nevidíš, že přede mnou je prázdná číš a dej mi dobrou míru, pij Dušku, již nezabuď. A slyš, co ti král tvůj moudrý praví. Můj jazyk, jak znám ho vybírat a naše lič do víny. Víš, zkoumat třeba Dušku míry, to víno má svůj zvláštní ráz. Zprv trpké, ale milé věc, my, mysli už se opili. No vidíš králi, tak náš lič. Má duši zvláštní, trochu drsná zvláštní, však vete po své osobité krásy. Teď přerušil svůj náhle klid, hned rozveselé Vilhartice. Ach, přibliž k tomu lidu hled a přitisnej svůj těmorek a neotrmi mi nic. Jedinečnou gotickou metropoli.
takové díry přece nebudu vládnout Evropě. Trochu to tu přestavíme. Pošlete pro parléře. Petr Parléř patřil k nejlepším stavitelům své doby a přijal hned s celou rodinou. Jsem ti k službám, králi. Vítej, spolu teď z této vesnice uděláme skutečné velkoměsto. To jsou nějaké novoty. Zde bude stát nové město Pražské. Potřebuje dostavět katedrálu a nové hradby a univerzitu a nejméně 100 věží. Založen v roce 1362. V současnosti je chráněn jako kulturní památka. Teď ráda pomalu, za tu univerzitu, ta se nám pěkně rozjela. Katedrála svatého Víta je to nejvýznamnější česká gotická stavba a dominanta Pražského hradu. V listopadu roku 1344 položil Karel IV. S arcibiskupem Arnoštem z Pardubic základní. Teď ještě, jak se dostal bezpečně z univerzity do katedrály a zpět? Most. Nový kamenný most. Vždyť to úplně pokazí historickou panorámu. A ti to ten Barlech postaví. Ale někde jinde. Ne všichni zpočátku stavbu podporovali. Ale i ti brzy pochopili svůj omyl. Měl ten středověk něco čtvrtého. Zažili Čechy svou dosud největší slávu. Dnes by se řeklo stavební boom. Ale nic netrvá věčně. Římský císař a český král zemřel roku 1378 a s ním skončilo Čechá dlouhé období prosperity. Yeah.
říkal, že Mozart je sluníčko. Letos si připomínáme 260. výročí jeho narození a 225 let od jeho úmrtí. Za 35 let svého života nám tu po něm zůstalo spoustu lidí. Kukulín ho vždycky holil a stříhal, neb to nikdy najevo nevyšlo.
jak tajemství až do basy přišlo a z basy na bál. Není každá vrba jako Vyklovská, ani každá basa jako Červíčkovská. A když tě co na jazyku svrbí, našeptej to jen do staré vrby, dceruško drahá. Vystudoval jste nějakou školu? Ano, konkrétně gymnázium. Naučil jsem se i latinsky a řecky. A co vaše rodina? Ve svých 18 letech jsem si vzal Evu Hetebejovou. Měl jsem s ní dceru Zuzanu a dvojčata Juditu a Hamneta. Hamnet ale bohužel v 11 letech zemřel. Jakou jste si našel práci? Působil jsem jako herec a spisovatel v Londýně. Dokonce jsem měl přístup do londýnských právnických kolejí i ke dvoru královny Alžběty I. Nakonec jsem se stal spolumajitelem divadelní společnosti služebníci Lorda Komořího, do které jsem psal hry. Hráli jste právě někdo, že? Ano, hráli, ale v roce 1613 Glob vyrožel a má dramatická kariéra tím vlastně skončila. To můžu říct jednu větu, tobě i celému světu, jenom jednu stručnou větu vyjevit. Ze zlatých mincí tvé jméno na závodě chci mít vysázeno, abych lásku k tobě mohl potvrdit. Musím se ti přiznat jen, že můj účet je vybílen. Až se večer bude stmívat, Julino, přijdu si k vám chvíli zahrát domino. Budeme nad kávou černou díčkat naší lásku věrnou. Nechoď za mnou radši, milý Romeo, nebo bude doma pěkný rodeo. Táta sundá řemen z gatí, jako včera zas tě zmlátí. Však víš, jak to bylo, ty můj drahý Romeo. Myslíš, že když to stojí pod pavlačí, že jeden výprask mojí lásku zlomit stačí? Víš přece, že nic nezleká mě, smělého Monteka. Jsi jako hlupák, který dostal do hlavy. Vidím, že pár rád drzosti tě nezbaví. Zmiz, anebo doběhnu si hned pro svůj ukrytý kulomet. Pak poznáš, kdo je Kapulet. Mažeš Julíko a hubí med. Takový je ten dnešní svět.